Populární Zoru Jandovou, Michala Vývega, Milana Lasicu, Jiřího Mencla, Ladislava Špačka, Zdeňka Svěráka a mnoho dalších osobností můžete v březnu potkat v pražském obchodním centru Letňany v rámci akce Březen plný hvězd. V příjemném prostředí u fontány zde budou po celý měsíc probíhat besedy, autogramiády, autorská čtení, to všechno na podporu fenoménu záliby ve čtení, ve všech jeho variantách. Tedy jak v knižní podobě, tak například i ve formě elektronických čteček knih, veřejné knihovny a podobně. Jak ukazují průzkumy z posledních let, zájem o klasické čtenářství klesá, zřejmě pod vlivem moderní uspěchané doby. Přitom právě dobrá kniha rozšiřuje obzory, obohacuje vědomosti a slovní zásobu, přináší uvolnění i povzbuzení. A tak obchodní centrum Letňany ve spolupráci s hlavním partnerem akce, firmou Knihy Dobrovský, připravilo ve svých prostorách novou podobu někdejší oblíbené akce Březen měsíc knihy. Program odstartovala populární Zora Jandová, kterou známe nejen jako zpěvačku, textařku a moderátorku, ale také jako úspěšnou reprezentantku v čínském bojovém umění tai chi. V roce 2002 skončila v tomto sportu na mistrovství světa 7. jako nejlepší Evropanka. Tentokrát se ale představila jako autorka dětské knížky o zvířátkách, i když na písničky samozřejmě také došlo. Autogramiáda Zdeňka Trošky se nesla v duchu jeho posledního filmu Babovřesky, který právě běží v kinech. Na začátku června, když jsme začali filmovat, tak byly ty povodně zátopy v jižních Čechách, které nám trošku komplikovaly život. Nicméně všechno má svůj konec. Tak jsme se dočkali toho, že teda jako jsme to přestáhli na zločení. No ale ty veselý příhody, největší legrace byla všem tady s těmi dámami mými. Sedm babek, drben, no takže to opravdu jako veselé momenty při natáčení byla určitě nouze. Hudební skupina Činasky představila svoji novou knihu, vydanou u příležitosti 20. výročí od založení kapely. Prezentovali se zde také například výrobci stolních společenských her a velký zájem sklidila beseda s Věrou Čáslavskou. Pokud si pospíšíte, stihnete ještě ve druhé polovině března besedu s Dagmar Kluckou, Ivankou Devátou nebo například autogramiádu Ladislava Špačka či autorské čtení s Milanem Lasicou a mnoha dalšími osobnostmi z kulturního světa. Mimochodem také milovníci kuchařek si přijdou na své. Čeká na ně totiž 27. března populární Zdeněk Polreich. Nebo o 3 dny později Miroslava Kucmanová, která pokřtí svou novou knihu Kuchařka pod parou. Knižní maraton zakončí 31. března autogramiáda Zdeňka Svěráka. Kompletní březnový program najdete na www.ocletňany.cz. Vedle pódia u fontány přitahovala zájem návštěvníků také veřejná knihovna s čítárnou, která se v obchodním centru poprvé objevila už koncem loňského roku. Jak tato věc funguje, nám vysvětlila Renata Nejtková, marketingová manažerka obchodních center Tesco. Takže veřejná knihovna, co to je? Tady vidíte, je to obrovské množství knih, které nám zapůjčilo vydavatelství, nebo spíš darovalo vydavatelství Mladá fronta a městská knihovna Praha 18. Každý návštěvník, který přijde, si může jakoukoliv knihu vybrat a vyměnit si za knihu, kterou má ve své knihovně již třeba delší dobu, nebo už ji má několikrát přečtenou a rád by ji nabídl zase jiným zájemcům o četbu. Útulné prostředí veřejné knihovny přímo vybízí k posezení a jak je vidět, když si najdete tu správnou knížku, cítíte se tu skutečně jako doma. Obchodní centrum Letňany je v současnosti naším největším obchodním centrem v České republice. Nejde ale jenom o nakupování. Podařilo se zde vytvořit příjemné prostředí pro setkávání lidí, hlavně díky pěkným kavárnám a restauracím. Nechybí ani venkovní sportovní atrakce.
a nechybí ani zábava pro děti a multikino. Březnový měsíc plný hvězd nebude letos jedinou akcí tohoto druhu, říká Renáta Nejtková. Obchodní centrum Letňany je díky své rozloze více jak 130 tisíc metrů čtverečních může nabídnout všem návštěvníkům z Prahy i ze širšího okolí obrovský potenciál vyžití a zábavy. Výhodou centra pro ty, například pro ty nejbližší sousedy, kteří bydlí tady na sídlišti, je krásný velký zelený park s fontánou, s dětským hřištěm a dokonce s hřištěm se cvičebními stroji, na kterých mohou udržovat svůj pohybový aparát nejen seniori tady z městské části, ale i třeba lidé po úrazech nebo po nemoci. Máme tady obrovský potenciál dalších zábavních možností. Je tady bazén, zimní stadion, máme tady největší skydive arénu v Evropě, badmintonové a tenisové kurty. A co možná by mohlo zaujmout před létem nebo na léto, v průběhu července se otevře nová surf arena hned v těsné blízkosti obchodního centra. Samozřejmě vnitřek obchodního centra je také plný zábavních možností pro celou rodinu, nejenom pro děti. Připravujeme pro návštěvníky spoustu doplňkových programů, nejenom tedy tento měsíc jako měsíc knihy mohou návštěvníci potkávat a poslouchat různé populární osobnosti z řad filmů nebo knih. Ale v dalších měsících, tak jako v loňském roce, chystáme spoustu dalších akcí zaměřených na sport, na kulturu, na fashion a samozřejmě i pro děti je spousta doprovodných programů připravená. Zatím v tuhle chvíli můžu asi jako nejbližší akci zmínit 6. dubna akci pro děti nebo pro rodinu s dětmi u příležitosti předpremiéry druhého dílu kresleného filmu s papouškem Rio 2. Moderní obchodní centra získávají v poslední době dost nelichotivou přezdívku paláce konzumu. Je proto potěšitelné, že obchodní centrum Letňany nabízí oproti tomu daleko širší možnosti vyžití, a to pro všechny generace. Díky dobré spolupráci i s letňanskou radnicí se proto obchodní centrum pro místní stává oblíbeným a hojně navštěvovaným dobrým sousedem.